Vítám vás u nového videa a dnes jsem si na rozhovor pozval útočnici Anušu Bratovou, která hraje za pražskou Spartu. Ahoj, vítej. Ahoj. Hele, tak začneme, kdybys mi mohla říct, kde jsi začínala s fotbalem a v kolik to cca bylo, v kolika letech to cca bylo. No, takže jsem začínala na vesnici a bylo to v 9 letech, jsem začala s fotbalem, jako na vesnici, no tak je to prostě takový, začala jsem Sadský, což je takový, jako je to město, ale to prostě takový malinký město. Tak tam jsem začínala s klukama v těch 9 letech, no. No a bylo to tak, jakoby, že tě zajímal fotbal, jo? Nebo že třeba tačka tě k tomu nějak, jakoby... No, rodiče nás prostě odmala už vedli ke sportu a takže jsme se jako různě házeli s balonama a pak prostě, jelikož my bydlíme před hřištěm, tak jsme chodili často si právě na to hřiště kopat. No a já mám ještě 4 sourozence, takže prostě jsme furt něco dělali, že jo, je nás hodně. A rodiče právě přihlásili bráchu na fotbal jako do týmu, do tý Sadský právě. A já jsem nejstarší, ale prostě i přesto jsem chtěla být jako ten brácha, chtěla jsem být prostě v týmu. No a tak jsme chodili za těma trenérama do Sadský, jestli bych mohla taky začít hrát s nimi. Ale jim se to nelíbilo, protože jsem byla No holka, jasně, no. takže asi to jo, podle mě, já nevím, já si to jako přesně nepamatuju, ale tak podle mě 4x mi řekli ne a já jsem prostě byla z toho smutná. No a pak, když jednou jela mamka s bráchou právě na trénink, ho tam vezla, tak já jsem řekla, že pojedu s nimi, to ještě zkusíme. No a zrovna tam byl jiný trenér, který mě vlastně pak celou dobu trénoval a ten mě teda vzal, že to zkusíme a pak už jsem tam zůstala, no. Takže jsem měla štěstí, že tam zrovna byl jiný trenér a že mě vzali. No já si pamatuju, že v těch třeba menších kategoriích, víš, když je těm klukům třeba 10, tak vždycky jako tam třeba i nějaká holka, která jakoby hraje, víš, jakoby z osobního hlediska vím, že tam třeba hostující byli, nevím, bylo kolik, třeba 9 kluků a 2 holky, víš, jakoby takhle, no. A samozřejmě to asi měla těžší se prosadit, ne, jako mezi těma klukama, když jsi byla holka. No, tak právě, že jako ani ne. Ono to, jako mě vždycky mrzelo, že někdy třeba někdo řekl, že jsem holka a mám to lehčí. Protože prostě je to tak, tyjo, jako nebylo to tak, že prostě jsem Tak holka spíš a řek proto těžší, třeba budu jakoby, víš. kapitánka. No jasně, no, ale prostě já jsem třeba dostala kapitánskou pásku Jo, a takhle. někteří říkali, že to je díky tomu, že jsem holka, že proto ji mám. A mi to celkem mrzelo, jako samozřejmě jsem neuměla kopnout do balónu, že jo. Prostě čerpala jsem hrozně z toho, že mám prostě od narození tak na branku velký. A jsem jako velká bojovnice a myslím si, že takový byl jako celý náš tým. Že jsme hodně, jako náš celý tým, hodně bojoval srdcem, jo. My jsme prostě byli, tyjo, tady holka a kluci, tyjo, z vesnice, z města a hráli jsme prostě proti úplně top týmům a vždycky jsme to prostě vybojovali srdcem a tím, že jsme chtěli. Takže jako bylo to prostě, myslím si, že jsme byli rovnocenní a že jako prosadit se, no, tak bylo nás málo, že jo, prostě nebylo nás hodně a hrála jsem úplně od začátku, no. Takže No. jako to nebylo nějaký problém, tam to bylo prostě v pohodě. Tom, v té mládeži, no. A takže si už jako odmala hrála teda ten hrot, nebo jakoby ten útok prostě. No, já už se tolik nepamatuju, ale vím, že jsem hrála střed zálohy. Když jsme hráli, kolik to bylo? 5+1, myslím, se hrál. No, Tak jsem jasně, no. hrála střed, no. A pak někdy jsem chodila do útoku, když právě třeba se potřebovali dát goly nebo něco. Nebo trenér našel někoho jiného na střed, že jo. Ale hrál jsem teda střed a ten útok, no, takže takhle. Takže vlastně ten můj post, ale někdy i ten střed, no. No a tak mi řekni, jak probíhala vlastně ta cesta do té Sparty, že jo? Jak jsi dostala z té, nebo si říká vesnice, nebo menší město, že jo? Že to je. No, můžeme tomu říkat město, Městys. ale prostě, Městys. no, dejme tomu. No tak jak jsi dostala do té Sparty? No,
Prostě já nevím, jestli to existuje pořád, ale dřív existovaly takový ty okresní výběry. A já jsem tam byla teda v tom OFS a nevím, jak často to bylo, podle mě tyjo, jednou možná za půl rok i, jako, nevím, nebylo to tak často. A byli jsme prostě na turnaji v nějaký hale, kde byla i holčičí Sparta. No a já jsem samozřejmě hrála teda s těma klukama, že jo. No a já mám takový jako zajímavý zážitek z toho, jak jsem se dostala do Sparty. No, povídej. Já jsem prostě, proti mě běžel kluk a on mě seknul. No, prostě mi dal háka a já jsem si nestihla dát ruce před sebe, když jsem padala a spadla jsem přímo na hlavu. Tak prostě jako otřes mozku to asi nebyl, jo, ale teda měla jsem černo před očima, no, bylo to takový blbý. Hmm. A odnesl mě právě do šatny mamka a všichni úplně, ježiš, co se to děje. A mě nesl do šatny a tam po chvilce přišla vedoucí z party se podívat, jestli jsem v pořádku a pak nějak se bavila s rodičema a nabídla jim tréninky, no, že bych se mohla přijít na Spartu podívat. Ale ono to dřív prostě, nebo v té kategorii prostě vidějí holku a berou ji. Tam to není takový, že jako jsi dobrá, tak tě vezmeme. To vůbec. To jako tím, jak třeba u kluků je prostě velká konkurence a také to nefunguje, tak u nás holek zvlášť jako dřív to prostě brali každou holku, co viděli, že jo, protože holek prostě ve fotbale bylo málo a pořád vlastně je. Takže to bylo takový, že spíš jsem holka, jo. Ale já jsem jako tu dobu neměla nějaký jako sny, kam bych se chtěla dostat, protože jsem prostě neřešila vůbec jako budoucnost, protože jsem to hrála prostě, měla jsem to hrozně ráda, tu partu naší klučičí a nic víc jsem neřešila, že jo. Takže no a jako, v kolik to tak cca bylo letech teda, když hele, oslovili? Já si myslím, že to bylo v 11. Takže vlastně 2 roky, co jsem byla u kluků. V 11 v 10, no. Něco takového, protože pak jsem nějak už přešla, no. Nějak no, v těch 11 jsem měla první trénink, si myslím. Takže se dá říct, jakoby, že pak ty holky vemou takhle do Sparty, když říká, že vezmou skoro každou holku. No, a tak pak je vlastně nějaký jakoby sejto, kde to prostě protřídí na té Spartě, že když jako nejseš tak dobrá na Spartu třeba, nebo jo, tak potom ti řeknu, že ne. Takhle to chodí, no. Takhle hlavně do toho Ačka, že jo, tak tam už to je, to už jako se hodně třídí v tom Ačku, no. Jasně, no. To určitě, ale jakoby takhle to třeba chodí u kluků, víš, když, já nevím, když třeba v těch 14-15 nabídne třeba nějaký prvoligový klub do nějaký akademie, víš co, a když nejseš tak dobrý, tak bohužel zase třeba, že jo. No, jasně. Takže no. U těch holek je to takhle, teda, že třeba naberou a tý Spartě. No tak vlastně je to podobný v podstatě, akorát u těch holek je to třeba i v nižším věku, si možná myslím. No. Jasně, no. A tím, jak jako prostě rodiče slyší, nebo i ty holčičky, jako Sparta Slávy, že jo? Jasně, tak no. Úplně prostě ty jo, super. Hele, a myslíš, že je i v ženském fotbale, kromě Sparty a Slávy, nějaký silný tým, co se týče ženského fotbalu? Třeba Slovácko, nebo jsem viděl právě, že Slovácko teďko nějak i bude hrát nějaký ty kvalifikace do té ligy mistry, víš, myslím. No. Třetí je nebo naší tabulce je třetí právě Slovácko, no. Jako hlavně to je, prostě celá sezóna je hlavně o Spartě Slávy. Teda, ono to je samozřejmě v každé kategorii jiný, jo. My, když jsme byli, tedy jsme to byli plně ve starších žákyních, tak tam prostě dominoval Hradec Králové. Hradec Králové, myslím si, že Pardubice nebyly špatný. A v juniorce třeba tam bylo Slovácko nejlepší. A teď jako v ženských samozřejmě Sparta Slavie a pak Slovácko. Možná ta Plzeň, jasně. No. Plzeň, no jako ono se tam pak hodně točí, no. Takže třeba ono to je jako nějakou sezonu byl i třetí Liberec, jo. Ono jako točí se ono to hodně točí, ale to Slovácko, teda dejme tomu. Teď můžeme brát jako silný tým a teda postoupili. Dostali se vlastně do té ligy mistryň, budou hrát, myslím si, že tu kvalifikaci budou hrát, nebo baráž, nevím teď. A to vlastně dostali se tam vlastně díky tomu, že vlastně my, jako Sparta a Slávie, jsme udělali jako tolik úspěchů v té lize mistryň, především teda Slávie, protože hrála několikrát čtvrtfinále, jo. Tak díky tomu koeficientu, co jsme vlastně vytvořili, tak se přidalo třetí tým, no, z naší tabulky, což je vlastně Slovácko. Takže to je úplně obrovský úspěch, že jo, pro ženský fotbal. No, prostě tři týmy, to jako třeba Španělsko má jenom jednoho furt, jo, a to
Barcelona, jako tyjo, tam jsou obrovský týmy, že jo, a my tyjo, my tady v Čechách máme 3 týmy v Lize mistryní, takže to je prostě úspěch, no. No a ještě se tě teda zeptám, jestli nevíš o nějakém týmu v České lize, který třeba produkuje jakoby velké množství talentů v tom ženském fotbale. Kromě Sparty samozřejmě Slavie. Jestli tam právě není třeba to Slovácko, víš, nebo Teplice mě napadly, ne teďko třeba víš, když tě hrám po druhou ligu teda by. Jasný. Tady je právě problém v tom, že ta Sparta a Slavie bere ty nejlepší dětech, ty, nabere ty děti, nabere všechny, prostě všechno, kdo slyšíš, prostě řeknou ti, pojď do Sparty, do Slavie, tak samozřejmě ty obrovský tým, nejlepší týmy musím tam mít. Teď naberou všechny ty talenty, no a pak právě to je ten problém. Tady vzniká ten problém v tom, jako, že jsou dva nejlepší týmy a pak prostě jsou ostatní, že jo, protože prostě mají nabraný ty talenty, jenže ty talenty pak nehrajou a takže postupně prostě se to vyrovnává ta soutěž díky tomu, že ty talenti prostě přecházejí do těch jako jiných týmů, jako je třeba Liberec, Pardubice, to nevím, prostě no do jako ostatních vlastně prostě, do všech týmů, no. Takže jako tohle to je dobrý, že teď poslední dobou prostě ten ženský fotbal se zvedá a ta konkurence už je fakt jako začíná být velká a díky tomu prostě se to takhle vyrovnává ta soutěž, no, tím, že prostě ty holky, který se vychová Sparta Slavie, tak některý teda jdou právě také buď na hostování někam jinam, anebo rovnou přestoupí, takže... No tak to je úplně stejný jako... jako v tom mužském fotbale, že jo? No, tam jasně, taky, když no. se jakože Sparta Slavie berou ty nejlepší děti, že jo? Vychovají se, no a potom každý se neprosadí, že jo? Tak jde, já nevím, do druhý, klidně i třetí ligy, že jo? No, takže to je asi... Podobný, jo, jako je to podobný, říct. Ale samozřejmě se do toho muselo dojít, že jo, že prostě jako ještě potrvá, než ten rozdíl tady takovýhle bude, si myslím, a hlavně taky samozřejmě to je hrajou roli i finance a různý jako možnosti, že jo, pro rozvoj hráček, což jako Sparta Slavie, dejme tomu i to Slovácko, prostě máme úplně jako jinde, že jo, než jo, jako určitě, jiný jo. Týmy, jo, ale tím, že prostě tam přechází třeba ty jiný hráčky, dostává se víc peněz do toho ženského fotbalu, ty úspěchy v Lize mistryní, tak se to právě začíná pomalu dostávat na tu chlapskou úroveň, no. No hele, a teda pak si teda od těch 11, dejme tomu, nebo pak si teda absolvoval nějaký ty tréninky, kde ti řekli, že si tě nechají teda, asi když to řeknu takhle. No tak jako ono to vlastně nebyl jako žádný tryout, to prostě jsem už vlastně tam byla vzata, asi myslím, nebo jako nepamatuju si to, jo, ale nebylo to takový, že jako by se mě zkusili a teď řekli, jestli zůstanu nebo ne. Prostě jsem byla holka a šla jsem do Sparty, no, takže... No ale ty ostatní jakoby děti v tu dobu, když ti bylo těch 11, tak třeba každá ta holka jakoby se neprosadila, že jo? No to je ono právě, no, že jako... Či třeba ve 13 řekli, hele, už nemáme, když to řeknu takhle, jako špatně. Hele, to ne. Jako jasně, že prostě nějaký holky nehrály a upřímně jsem teda i já moc nehrála. A jako některý, nebo nebylo to tak, že prostě, to je jako u kluků, že jo, jako u kluků prostě, ty jsi třeba ve Spartě a nejde ti to, tak prostě tě vyhodí. Ale tady prostě no. To bylo takový, že jako tím, jak nás bylo málo za prvý jo, a za druhý prostě, jako nechtěli tě vyhodit, to jako to prostě jenom se jako spíš nehrála, vyhazovalo se, no jasně, ale vyhazovalo se fakt jako, když to bylo úplně nejvíc jako nutný, jo, to prostě nefungovalo to takhle, takže jenom si nehrála, že jo. No ale každopádně, teda když jsem tam přišla do té Sparty, tak jsem úplně čuměla na ty holky, kde jsou, jako, já jsem byla úplně jinde, upřímně. A prostě ty holky byly na jiný úrovni, no, takže to bylo takový, že jako hlavně po té třeba technické stránce, jak jsem říkal, tak já to... jsem prostě byla úplně, já jsem byla bojovnice. Jako velký bojovník a tak na branku jako mám velký a rychlá jsem ještě byla, ale to bylo tak všechno, jo, takže vždycky jsem si kopla balona, běžela jsem, dala jsem góla, ale jako ty holky prostě uměly různý kličky, uměly, jo, nevím, prostě krásný doteky měly všechno, takže to bylo pro mě takový, prostě, no. Jasně, no, takže jako jsem úplně čuměla, že to jo, že jako jestli budu jenom jako vonit, tak budu dobrá, tyho, a jako nedostával jsem moc šancí ze začátku, no. No, ale každopádně si svoji šanci dostala minulou sezónu, že jo, kdy jsi byla jakoby, když to řekneme, oficiální člen A mužstva
Sparta Praha, že ne. Jo. Už to řeknu takhle. No, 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 protože jasně. jako ty jsi mi říkala, že už jsi měla nějaký třeba starty třeba v 16, nebo i že jsi trénovala s Ačkem, ale teď je to prostě oficiální od té minulý sezóny asi teda. No, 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 jako první start Jo. jsem teda měla, že v 16 a pak nějak ty tréninky a pak před tou koronou, nebo během té korony jsme, že už jsem trénovala s Ačkem nějak a teď vlastně to byla první oficiální sezóna, no. No a vlastně teda teď nevím, jestli to budu říkat dobře, protože ten sport to nemusí mít jako aktualizovaný nebo tak, ale měla si zasáhnout teda do 15 zápasů a v nich střelit 7 gólů teda, jestli to říkám dobře. To sedí, myslím, no. No tak to je za mě skvělá bilance na to, že je to tvoje první sezóna za Jo, Ačko tak. a ještě jsi tam určitě, no, měla si vždycky za v základní sestavě, že jsi tam i naskočila jako střídající hráčka, že jo, takže za mě je to jako super, super bilance. No a vlastně vyhráli jste i titul, že jo? Titul, A no. tak to je asi jako skvělý, že jo? Jo, ježíš, to bylo hlavně, máme nový trenéry, že jo, jsme měli od té minulé sezóny, teď máme vlastně druhý rok ty nový trenéry, takže myslím si, že to tam hrál taky velkou roli, protože Nebo takhle, jako protože vy jste hráli ten poslední zápas se Slováckem a tam to, myslím, bylo nějak vyrovnaný s tou Slaví. A já jsem, oni právě porazili Čovičánem kolik, ale s vyšším rozdílem jste vyhráli 5-1 na tom Slovácku, teda doma se Slováckem, ale oni porazili, počkej, když si to tady rychle najdu. Nebo nepamatuješ si to, kolik porazili, já nevím koho, tu Plzeň nebo s kým hráli. Jako Slovácko. Ne, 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 Slavě, víš, protože jste, vy jste měli nějak stejně bodů, ale pak rozhodnul stejně ten vzájemný zápas. Jakoby, No, tam to funguje tak, že rozhoduje ze vzájemných zápasů. A no my a vy vlastně jste díky měli tomu, lepší, že že? my jsme ten první zápas vyhráli 5-1 u nás, což nám hodně pomohlo. A vlastně ke konci, že jo, to já nevím, jak to bylo. Když jsme vyhráli 5-1, já si myslím, že to druhý derby jsme prohráli 2-0. Pak to bylo 1-1 a pak to bylo taky 1-1, myslím. No, Takhle. Takže jste měl No, no, lepší no. prostě to. Takže díky tomu, že vlastně jsme měli ty dvě remízy a na začátku jsme dali ty góly, tak vlastně jsme měli lepší skóre a jenom na tohle jsme vyhráli, takže to Tak to bylo jako super, jako opravdu těsný, no. Dobře, já na to koukal a pak jsem právě, že oni mají i jakoby lepší skóre, ta Slavia. Nebo teda lepší skóre, oni No, jako střelili 100, mají 100 ke 13 jako straným gólům a vy máte 96-11, ale oni jak to měli 9-1 porazili tu Plzeň, víš, tak jsem myslel, jakoby, že ještě vyhrajou oni, že to, o to Ne, ne, skóre se ne, to nějak tam, jako... tam jde o to, má to vzájemný skóre, Jo, no, on to mezi pak někdo náma. někde psal, takže jsem jako říkal, jo, tak to je super, že to Sparta vyhrála ten titul. Možná, no, kdybys tam ještě vysvětlila, jak to vlastně funguje v tom ženském fotbale, protože máš hlavní část a pak je skupina o titul a skupina o udržení, tak jako kde se to zlomí a kde je ta skupina o titul a skupina o udržení. No, já si myslím, že ta hlavní část teda je a v té hlavní části hraje každý tým s každým dvakrát, si myslím. A pak právě se to rozdělí na ty čtyři, kteří hrajou o titul a čtyři, kteří hrajou vlastně o udržení. No. A tak pak tam samozřejmě v té druhé části o udržení pak tam vzniká nějaká ta baráž, jo, jako ten sestup. Ale ten se teda na tu sezonu nehrál kvůli koroně, protože druhá liga vlastně nemohla být, protože prostě neměli tu výjimku. No Aha. A takže vlastně se to rozdělí pak na ty čtyři nahoře, čtyři dole a tam se hraje zase každý s každým dvakrát. Takže vlastně máme čtyřikrát za sezonu derby. No čtyři tak to je nejdůležitější super. Zápasy, že jo. No a ono ti to vyjde na 14 zápasů a pak vlastně ta skupina o titul a skupina o držení. Jo. No a nějaký takovej věk v tom ženském fotbale, kdy se třeba už končí, protože to asi bude jako vyšší než ten mužský, ne? Hele, je to úplně stejně jako u mužů, no. Nebo jakoby tam je třeba, myslím si, že byl by, když je ta, víš co, když ta ženská jde pak na mateřskou třeba, víš, jakoby, že se ti no, to pak, já nevím, jasný, no. Rok, jako no, ono hodně rok, holek, že? Hodně holek si dělá dítě během té kariéry. No jasně. Protože tak jako prostě no, tak, no. Některý, jako ženský končí tak já nevím, těch 3, 5 nebo něco takového, jako to už prostě no, tak jako jasný, je no. velký čas na dítě, že jo, takže
prostě třeba my máme v týmu ty, podle mě tak třeba tři maminky máme v týmu, jako, který to, nebo jedna, minimálně jedna je, už to má dvě nebo tři děti, jako, takže já právě a furt hraje všechno, takže jako je to samozřejmě, to je úplně jako hodně těžší se pak do toho dostat prostě, protože třeba chlapi takovouhle pauzu vůbec nemají, jako to prostě, to je na dlouho, že jo, ale... No tak ale rok, to, že jo, no, asi zhruba to bude, že jo. Asi no jasně, nějaký... jako tak rok, dobrý, ale pak samozřejmě ještě, že jo, no, dostat se do toho, nějak zůstat a starat se o to dítě, plus no, hrát plus, ten fotbal, plus chodit do práce, dítě, že jo, no, jako je toho tam hrozně moc a... Jako, protože nejsme na té prostě, na té úrovni, prostě, na který bychom nemuseli chodit do práce a jenom hrát fotbal, tak o to, to je jako o dost těžší, no. A zvlášť, když jako má někdo dítě, tak to je sakra těžký. Ale teď teda nově vyšel nějaký, já nevím, co to přesně bylo, ale asi nějaký doplněk, nějaký, nevím, tyjo, tak já nevím, jak to říct, sakra. No prostě UEFA vydala nový článek, nevím, usnesení, no. Ustanovení, no. Že právě jakoby o tom těhotenství těch hráček, že nějak klub je povinen vlastně tě finančně zabezpečit během toho, kdy seš těhotná a pak dokonce myslím si, že i ten klub povinen ti sehnat vlastně stará nějakou tu chůbu o dítě, kdy ty trénuješ. Fakt, prostě, jo. No. Aha. Že jako vyšlo něco takového jako super, ty jo. No to určitě. Dobře se k tomu postavili a to taky jako velký krok kupředu tohle, no. Takže, takže jako ty podmínky už začínají být o dost lepší a jako jde to nahoru dost, no. Víš, ale ohledu. Tam je i to, že když na ten rok jakoby vypadneš, že jo, tak pak třeba ztratíš tu pozici v tom týmu, že jo. To je taky asi no, jako další jako věc, no. Právě to takový, je no to hele, prostě něco jako jsem... křížák, no. Já jakoby, no to... No. Já jsem se tě na to chtěl zeptat až ke konci, ale tak když už to nakousla teda ten plat a práce, takže ještě jakoby ten ženský fotbal není na takový velký úrovni jako ten mužský, aby prostě ty hráčky dostávaly, já nevím, jako vyšší plat, aby nemuseli prostě chodit do práce. No tak jako takhle. Nebo protože vy jste vlastně na Spartě, že? Vy byste jako měli mít úplně vlastně ty... nejlepší možnosti, když to máme. No, což vlastně to máme samozřejmě. Jako i finančně, jako, tyjo, já nevím, nejsem si jistá, ale myslím si, že smlouvy mají tak čtyři týmy, jako v lize, jo. No právě. No prostě, no. Třeba tu profesionální, myslím si, jako nejsem si jistá Plzní, ale vím, že Slovácko minimálně teď nově podepsali první profesionální smlouvy, jo. Což je jako hodně málo peněz, ale aspoň to. A tady u nás už prostě jsme ve fázi, kde se tím můžeme uživit. Když samozřejmě prostě je to dobrá hráčka, hraje tu deal, má nějaký zásluhy tu, tak už prostě má peníze, s kterýma vlastně může si vyžít a nechodit do té práce. Ale jako hodně holek furt to takhle nemá, že jo? Takže prostě jako je to prostě těžký, no. Tyjo, jako... dělat vrcholově fotbal, ten sport a do toho tyho chodit do práce nebo studovat. Je to fakt jako záhul velký, ale jako věřím, že se to zdvihne natolik, že se přiblížíme těm chlapům aspoň. No. Jako takhle. Celosvětově samozřejmě hrozně no, týmu, kde jako se tím živí třeba v tom PS, že to no, jsou neskuteční profesionálky. Jo. Ale třeba nedávno byla kauza s reprezentací USA, tak ty ženský prostě žádali, že jo, o stejný plat, jako mají chlapy. A myslím si, že zrovna oni to mají dost jako podložený těma úspěchama za prvý, za druhý, jako nevím, tím, jak trénuji všim, a tou úspěšností, no. Takže jako i sponzory mají obrovský, takže jako tam zase nevidím problém, proč jim ty peníze nedat, když tohle všechno mají. Jako u nás prostě, co si budeme, prostě je to o těch sponzorech a je to o té viditelnosti toho sportu, no, takže jako zasloužili bychom si stejný peníze, si myslím, a každá bychom si zasloužila prostě mít stejný podmínky jako ty chlapy, protože tomu dáváme úplně stejně, ale prostě je to, jako o tomhle rozhodou jiný síly, no. No a vy vlastně ty tréninky máte třeba až k večeru, když ty spoluhráčky chodí do práce, teda? Máme pravidelně k večeru, no, nějak v půl šestý začínáme s tréninkem.
A, takže jako to je bohužel Takže i tomu spíš, přizpůsobený. Jako máme i nějaký jako raňáky, že jo, ale prostě tam jako 3/4 týmu nemůže, že jo, protože za prvý nejsme z Prahy většina. Jo, takhle. Takže to dojíždění taky některý jako máme no, náročnější, ale takže prostě ty raňáky jako jsou, ale jako není tak velká účast, protože není možnost, no. Bohužel. No, jako musíš být záhou, když ještě ta ženská má třeba dítě nějaký malý, víš No co. jasně, no. Jako Komu je to chodí fakt do práce těžký. a pak ještě večer jde na trénink, teda, no tak to jako... Je To musí být velký záhou, teda. Je to těžký, no a pak zvlášť, jo, když prostě se tady najdou ty chytrý chlapy ješitný, který mají potřebu prostě říkat, jak ty, jo, jak jsou ženský, jak patří prostě ženský k plotně, že jo, prostě jako vždycky to bude tak, že prostě my budeme jiný než chlapy, vždycky budeme mít jiný pohyb, vždycky ten fotbal bude třeba pomalejší o trošku, nebo prostě nabídne úplně něco jiného, jo, ale to je přesně ono, prostě jako my máme nějaký tělo, já mám jiný tělo než chlapy a proto prostě ty výkony, no výkony ne, prostě ten pohyb bude No jiný, jo, jasně, a jo. všechno, ale zase naopak, ten fotbal umí nabídnout úplně něco jiného a myslím si, že jako častokrát je ten ženský fotbal víc atraktivnější než ten mužský, protože tam přesně jako je víc různých gólovek a jako ty ženský prostě hrajou víc s tím srdcem než ty chlapy. A takže prostě jako úplně ty vychytráci, který vždycky mají potřebu říct takovouhle věc jako a vůbec nevidějí, co to všechno stojí a vůbec nevidějí, že ty ženský tomu dávají prostě stejně jako ty chlapy, jo. Tak to prostě to je vždycky nejlepší, no. Ale prostě takové lidi vždycky budou, no. Vždycky jako bude problém s tím ženským fotbalem, že jo. A celkově ženským sportem, no. No hele, tak já se tě teda rovnou zeptám, kdyby si mohla říct jako ty největší rozdíly mezi ženským fotbalem a mužským. Tak řekla si, že máte teda jako jiný to tělo teda, že máte pak jiný ten pohyb. Ale potom samozřejmě já jsem si třeba všimnul, že v ženském fotbale padá o hodně víc gólů, že jo, než třeba v mužským. No tak jako ano, tohle to se, když třeba koukám na naši ligu, tak to je samozřejmě, že jo, těma jinýma podmínkama, jo. To zase, kdyby se podíval na nějakou, jako, na nějakou jinou ligu nebo na nějaký vyrovnanější zápas, tak to je jako ty stejně jako u mezinárodní chlapů. Spíš samozřejmě, no. Ale celkově si myslím, že padá víc gólů, to ano, protože prostě hrajem prostě jiný fotbal, no. Jako, no, prostě ty góly teda, jdeme tomu, ta atraktivita toho sportu, to, že třeba se jdem podívat na hezký ženský prostě, který to mají vysportovaný postavy, nevím, dejme tomu, že jako jsou rychlí, že jo, prostě umějí jiný věci než ty chlapy. Jako třeba, když se podíváš na v televizi na fotbal mužský, tak častokrát ty chlapy chodí třeba po tom hřišti. No jasně. Jako, no a to třeba u ženských neuvidíš, jako tohle. Že furt běhají, to tam třeba to hezký, jako no. To je prostě třeba ten rozdíl, nebo prostě celkově, no. Jako myslím si, že i, že hlavně to, že hrajeme víc tím srdcem, no. Jako u chlapů totiž často je problém takový, že dostanou hodně peněz, že jo, a už no pak jasně, není nějaká no. motivace. A u nás prostě tím, jak každá chceme prostě ukázat tomu světu, že by měl dát tomu ženskému fotbalu větší prostor a že si to zasloužíme a že prostě ukázat mladým holkám, že, to, že prostě sport je sakra důležitý a že každá má možnost se dostat takhle nahoru, kde jsme teď my, tak to je prostě, to nás jako pohání, že jo, a je to radost, no, takže jako tím, že máme jiný ty motivace a tak to je ten rozdíl taky, no. No a jaká je tvoje motivace, jaká je vlastně ta nejvyšší meta, jako kam se dá podle tebe třeba dostat, jak je teď jako momentálně třeba nejlepší ženský tým na světě? Tak teď samozřejmě třeba Champions League vyhrála Barcelona, takže myslím si, že Barcelona teď momentálně, ale jako upřímně bych řekla, že to PSG je tak v top 3 jako nejlepší na jo, světě. Tak jo. To asi, no. Takže to PSG, Barcelona, Lyon, ty má taky neskutečný hráčky, ty jo. No jako tak celkově, když to vezmeme třeba během té dekády, tak to určitě je Lyon, ten vyhrál 7x za sebou, myslím, Champions League, jako to je takový velký lídr, jo. Takže tam bys chtěla si jednou zahrát. No tak jako já nemám takový jako cíle, že bych jako nechtěla nemám bys třeba do cíle, zahraničí. Nemám prostě vysněný klub takhle. Jako, No. Jako,
Já to mám prostě nastavený tak, že chci být nejlepší, jaká můžu být. A to, kam se dostanu, tak to už je prostě na tom, co si zasloužím a kam mě to zavane. Takže jo, jako já to nikdy neměla tak, že bych měla vysněný nějaký tým, kde bych chtěla být, ale prostě to mám takhle, no. Takovouhle motivaci mám a takhle to vnímám. A to zahraničí teda jakoby nutně třeba ani jako nějak, že bys to brala nějak na sílu, to zahraničí to vůbec jako nechceš, klidně ti třeba stačí být nejlepší hráčka ve Spartě a víš, jako být třeba ocenění nejlepší hráč fotbalistka roku a takový, že to jde i klidně třeba v té Spartě, že jo, teoreticky. No, tak jako zvedá se to na to, takže... Protože ta úroveň se furt zvedá, že jo, v podstatě. No, takže. Tak jakože a tím, že mi je 18, že jo, tak no, ty jo, jako... Myslím si, že za pár let to bude na hodně slušný úrovni. Už teď se to hodně zdvihá. Ale jako, tak prostě zase, jako já chci být tam, kde se sebou budu spokojená. A nechci být prostě třeba, já nevím, jaký to bude, ale třeba zůstat v jednom týmu, protože se tady cítím komfortně a protože prostě mám dobrou pozici a takhle to prostě ne, jo. To je jako zase... To prostě bych jako chtěla nějaký výzvy a samozřejmě prostě podle sebe pracovat a zlepšovat se, že jo, takže to takhle nejde říct. Prostě, takže to zahraničí asi jako by jako chceš, zahraničí ale... je parádní, no, to prostě tam už to je, tam to je o něčem jiným už, jo, a samozřejmě to je hodně o zkušenostech, je to super v tom, že prostě jdeš někam sám za sebe, teď prostě jiný jazyk samozřejmě, nový kolektiv, všechno, no, takže jako... Jako tohle to je super, to zahraničí, to bych samozřejmě asi chtěla jednou, ale jako jak říkám, no, prostě pracuji na sobě a to, kam mě to zavane, tak tam prostě půjdu třeba, no, takže to je takový, že prostě, že jako uvidí se co, kam, kdy. Víš, no, tak když tě vlastně teď jako... 18, že jsi hodně mladá a hraješ za Spartu, jako, víš co, no, tak no. Jako to už je velký úspěch. Jako tak to, samozřejmě tak... si dávám, že jo, nějaký jako cíle během, což třeba pro mě je prostě cíl se dostat, nebo být jedna z hlavních útočnic Sparty prostě. No jasně. A jako pak navěšuju si ty cíle, no, ale jako teď třeba zrovna v 18 letech, kdy jako jsem odehrála vlastně půl sezóny, s tím, že jsem měla nějakou minutáž, tak nemůžu jako říkat, nemůžu prostě říkat, že chci být tamhle, že jo. Prostě teď mám síl tenhle ten a pak se uvidí, co dál, když ho dosáhnu. No hele, a tak. Jsi v kontaktu třeba s nějakýma hráčkama, který působí nějak v zahraničí? A, tak teď zrovna k nám do Sparty přišly dvě holky. Jedna, která byla, působila v italském Bari a Gabča Matoušková a taky k nám přistoupila Eva Bartoňová, která hrála v Interu Milán. Takže jako... Takže spíš takže vlastně v průběhu příští sezónu se asi jako... No. Že se asi jako budete tak různě ptát, jak to třeba funguje, že jo? Asi jo, to, tak já se ptám, že jo, třeba se Stášou, že jo, se známe se Staškou Andreou, která hraje v Juventusu. No to je taky takže hodně jako, známe. No, jasně, takže jako to prostě to... Jako bavíme se, že jo, to... Víš jenom, jako jestli bys třeba mohla vypíchnout nějaký třeba úplně největší rozdíl, co děláš v zahraničí a tady ještě to třeba. Myslím si, že plat samozřejmě. Jo, no, plat, profesionalita, že jo. To s tím souvisí prostě, no. Takže to, že prostě ráno stanu a mají trénink, pak mají trénink, tak to je ten rozdíl, no. Protože prostě oni se můžou zlepšovat. Oni mají úplně jiné podmínky než my. A to my máme jako fakt perfektní podmínky na to, kde jsme. To jako fakt luxusní podmínky máme. Tak prostě ta profesionalita samozřejmě. Finance a profesionalita, no. Bylo, jak i to focení těch nových dresů a tohle, tak vím, že od vás ta Ringlová, to je nějak na tom v tom fanshopu na těch stránkách, že jo. No, ona fotí pro fanshop, myslím, a ještě v tom videu, jak vyšlo s těma novýma dresama, tak tam máme dvě hráčky. Tam máme právě Lucku Martinkovou a Irču Martinkovou. No, ségry, že? Takže vlastně jako... Což je taková propagace taky další, jako ženský. No, jako bohužel tam byly teda jenom jako... hodně krátce zachycený, jo. Takže to bylo takový, asi ani nevšimneš. Ne, ještě... to ne, ale jako víš, že třeba tam právě natožili ty chlapy a že třeba škoda, že tam mohli dát jednu holku, která si třeba kope na hřišti nebo něco. Nějak jako takhle prostě nikdo nepozná, že tam ty dvě žensky, co tam stály u hřiště, tak to jsou prostě fotbalistky a týmu, že jo. Ne, já jsem myslel, že tam dají ještě třeba, protože jak tam byly ty Segre Martinkový, že jo, pak tam byl ten Dočkal jako hlavní tvář. A pak tam byl třeba i ten, ale to nevím, ty v tom videu nebyli, ten Vítík, že jo. A
To fotili pak asi s tím sáčkem. Možná jo, ty spíš asi fotili, ale nevím, možná. Jakože tam ještě mohli dát třeba nějakou no, mohli tam mladej, třeba v klidu, no. Hráček, no. No, no, tak ale jako třeba tam úplně v klidu mohli dát, že tu Ringelovou trpej. Nebo prostě jako něco, no. Ale tak když se podíváš, tak celkově jako celosvětově, tak jako hodně týmů ten ženský fotbal se snaží nějak propagovat, ale když je nějaký třeba tohleto video nebo nějaký focení nových tak dresů, tam nedá, jo. Tak jo, třeba procentuálně jako žena muž, tak to je tak 80 na 20, jo. Ale aspoň to. Ale jako někdy mi to přijde takový, že jako že úplně v klidu by se tohleto mohlo udělat. Ale tak to už je asi jako na jiných lidech, bohužel, ale jako je to škoda, jako úplně v klidu třeba u toho dočkala mohla být nějaká holka, která by mu třeba nahrála jenom. A už jo, to je prostě to. Něco jo, jako lepšího. Nebo ten malej kluk, že jo. No jasně, nebo to mohla být třeba nějaká holka, třeba z juniorky, nebo cokoliv, jako. Ale tak zase prostě hezký takový zapojení, že ta Sparta tam, víš co, zapojila i jako ten ženský fotbal. Vlastně, jako jo, jako aspoň mail, něco, jako, ale jo, ale jako je to málo, si myslím, no ale jako aspoň to, buďme za to vděční, prostě. No a to, a počkej, a když jste fotili ty dresy, tak ona je asi jako hlavní tvář ta Ringlová, tady ještě v tom fanshopu, ne? Mm-hmm, já jsem si právě, já se nemohl najít, já jsem právě nevěděl, jestli ty jsi něco nefotila právě. Ne, a my jsme se ještě ani v těch jako nových dresech nefotili, to ještě. Jo, ještě nemá. To ne, to je jenom chlapi zatím, ale Torpy právě fotí, no Torpy, my říkáme Torpy, tak ta Ringlová teda tak fotí pro fanshop, jako. Jo, no já jsem viděl, no no, na fanshop, víš, tak ona tam mm-hmm. jako jedna z hlavní tváří by se dalo jako by říct. No. Mm-hmm. No a co vůbec říkáš na novou identitu, na nový logo, ty dresy nový, že jo? Jak se ti to líbí? Jako tak upřímně jsem ze začátku byla trochu skeptická, protože takový jako černý logo, prostě je to změna, no. Ale jo, jak nám začala sezóna a teď ty nový věci a vlastně všechno se změnilo, jako nejen ty věci, že jo, celkově a i ten vlastně rekonstruovaný Strahov. Tak to jo, jako je to fakt krásný, no. Jako myslím si, že to je jako, že se to hodně jako zlepšilo, jakože to starý, nebo tohle to je fakt jako hodně hezčí. A i celkově ta identita, no, prostě. Jako jsi jako na to zvykla v podstatě, že jo, no. Prostě i na to logo jinak, prostě, no. No a jako mi přijde, že to i působí tak jako jinak a i trochu třeba ten přístup vypadá jinak. Jako víc profesionálně možná. No, tak třeba to, že prostě ty jo, nevím, tak třeba odjíždíme z tréninku a tam je napsaný velkým Sparta tečka, to je prostě takový. No jasně, no. Že je to hezký a za druhý prostě to je, že jsi prostě hrdý na ten tým, kde seš. Jako fakt se mi to líbí, ta nová identita celkově a je to no, super, no. Je to vlastně to zázemí, když tam to nový trénink. Mm-hmm, ano, centrum, ano, že? Všechno, no. Jako víš co, jako v těch top týmech, třeba v Anglii, tam už je každý tým má, víš co, v té Premier League určitě nějaký jako velký tréninkový centrum, kde jsou prostě, mm-hmm. víš co, i tyhle ty nápisy, ty loga, víš co, ty, a myslím, že i na té Spartě nějaký to, je to velký logo, že jo, že tam je někde. No jasně, to je, to hned tak přijede, že tak to tam máš obrovský logo, no. No. No, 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 takže jako. No, takže je tam to, je to jako to zvykem, ale určitě jako super, že i vlastně i Slavě, myslím něco, ale to už je snad další dobu taky staví nějaký jako hodně velký tréninkový centrum. Aha. Tak to já nevím, no, ale je to možný. No to vím, že tě nezajímá, jako, ale to je pochopitelný. No ale takže, jako, takže vnímáš změnu prostě pozitivně, jako ta nová identita. Jo, ty dresy, hodně, jako hodně. Mně se třeba taky hodně jako líbí. Ty dresy jsou fakt parádní, z těch mám úplně radost. Jako fakt jo, všechno úplně super. A taková hodně příjemná změna si myslím pro všechny. No a ještě teda zůstaneme u té Sparty, jestli sleduješ i třeba mužský jáčko. No jasně. Jestli jsi koukal třeba na Rapid. No koukal, tak sledovala jsem jakoby ten výsledek jen, no. Jo, jako výkon, nemusíme asi, jako nemusíme řešit výkon nebo to, ale spíš jenom, jestli to jako sleduješ, víš, prostě, jestli hraje Sparta, tak jako zapisí jo, to, tak nebo. Jo, jasně, tak jako samozřejmě koukám, že jo, sleduju, jak se jim daří, no. Jako když máš čas, to samozřejmě určitě. Chápu, mm-hmm. jako, že si třeba, a počkej, a vy třeba dostanete i jako, já nevím, normálně lísky na chlapy, jako, že můžete si přijít kouknout, nebo samozřejmě přes ten COVID to asi bylo složitější, že jo, ale mm-hmm. jak je to jako, teď už se to zase nějak dává do normálu, takže.
No, máme tu možnost. Jako Jako když když... si prostě, když chceš, tak někomu napíšeš, že jo, a on ti asi dá nějak jako lístek. No, myslím, Dal že bys ta a když, možnost jako. tu je. Vím, že když jsme byli v juniorce, tak jsme se třeba zeptali, jako když jsme se chtěli podívat, jak jsme se zeptali, jestli je možnost teda lístku, a když byla, tak jsme lístky dostali, no. Takže jako tahle ta možnost tady je, takže když se chceme podívat, tak jo. Akorát teda přes ten COVID, tak to bylo složitější v tom, že jak bylo omezený ten počet těch lístků, tak ta možnost tu nebyla, si myslím. Jo, já myslel spíš, no jako spíš, jestli řekneme, v normální době, no, jakože. No, takže jo, jako ta možnost tu je, to můžeme, no. Což No je tak, super, že jo, jo. takže a máš tam i nějakýho oblíbenýho hráče ve Spartě? Jo, mně se hrozně líbí, jak hraje Karabec. A myslím si, že by měl dostat víc prostoru. Tak ono Protože možná, no to tak jako on Hložek určitě dostává víc prostoru než Hložek Pony v jeho určitě, no, věku, jasně. Jako ale. Hložek, jako Hložek je výborný, ale Víc ten se ti líbí Karabec se mi Karabec. fakt líbí, tyjo. Jako Ještě na víc jak to, Hložek by si dal. kolik mu Jo. je tak ty talent jak prase a úplně to, co dokáže, jako s tím balónem. Víš, taková ta, on má prostě takovou tu myšlenku. Takový lepidlo v podstatě, že jo. Ano, Adam je prostě takovej gólovej, taková gólová mašina, bojovná, všechno. Ale ten Adam prostě má tu myšlenku, má to myšlení fotbalový a ještě k tomu umí nádherně dávat góly, takže jako ten, vždycky, když koukám na sestavu a není tam, tak mě to mrzí, protože si myslím, že No on chodí by až pozdě, prostě, no, třeba no v jasně, 70., že jo, nebo i v 80., jako chápu to, no. že je mladý, jo, ale myslím si, že by měl dostávat víc šancí, protože předvádí jako výkony, které jsou tomu hodný, No tak takže. on by jako měl asi nahradit toho Bořka, že jo, jako by dejme tomu, že No, jo. no, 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 jako tak, no. No tak uvidíme, vlastně, my se vrátíme k té ligy mistryň, protože na to jsme. Tu jsme trošku hodili stranou, přešli jsme pak k tomu zázemí, k tomuhle, tak počkej, takže v první řadě teda, jestli bys tam mohla vysvětlit ten systém té Ligy mistryň. No, tak doteďka vlastně se hrálo to, že vlastně hrála se kvalifikace a kvalifikace do top 32, myslím. Nejsem si Jo. tím jistá tím, co říkám, ale myslím, že to takhle bylo. No a pak už se hraje jenom playoff, pak se hraje vlastně dvojzápasy, se hrajou, že jo, tam a doma a ten, pak se jako postupuje až do finále, no, takže vlastně je top 32, pak je top 16, top 8, top 4, top 2, že jo. No takže vy jste No, top hráli s 2 finále, no. Glasgow, že jo? No, to Ten bylo vlastně v top první. 32, protože my jsme Jo. díky našemu koeficientu jsme byli jako nasazený v tom top 32, tak tam jsme hráli s tím Glasgow teda a to jsme postoupili přes ně do top 16, kde jsme teda dostali PSG, no, No a asi u toho PSG chvíli zůstaneme teda, tak. takže. Takže počkej, vy jste vlastně první zápas jste hráli u nich. A jo, no a jako sice jste prohráli 5-0, ale tak asi spíš jde o to, jako jaký to byl pro tebe zážitek, že jo. Jo, no tak to bylo jako, to bylo obrovský. Já jsem totiž jako malá, tak to jo, můj největší cíl fotbalový bylo se dostat do Ačka, do Sparty a říkala jsem si, že až se sem dostanu, tak můžu skončit s fotbalem a budu na sebe nejvíc pyšná. A Liga mistryň to bylo pro mě jako něco úplně nepředstavitelného, protože to je vlastně strop, co tady v Čechách, v České lize, nebo v České lize, prostě v No českém jasně, no. ženském fotbale se dá hrát, že jo? A celkově jako Liga mistryň, to je prostě nejvíc. No a pak to jo, já prostě odmala sleduju ty hráčky PSG a třeba tam je útočnice, která to jmenuje se Katoto, jí 22 let a to jo, prostě úplně má obrovský rekordy a dává to každou se si dává 30 gólů minimálně, to jo, a A toto, no takže člověče, ta jako vám dala dva góly, to nám, ano, no, a ty jo, tak koukám. a já ji právě sleduju, úplně obdivuji a ty jo, teď najednou stojím proti ní, jako, a ty jo, čekáme na hvězd rozhodčí, to bylo prostě, ty jo, tak to jako, bylo to fakt velký pro mě, no, a Velký zvlášť, když zážitek. to vlastně byly moje, dejme tomu, první minuty, jako v té sezóně, Jo, no, to, jo, první, jako, aha, už jo, jsem to si předtím byla. něco měla, ale, jako, Jo, tohle to byl takhle. prostě poločas v Lize mistryň, to jo, jako, To je super. upřímně, to byla obrovská škola fotbalu, fakt jako extrémní škola fotbalu, protože jako to, co ty ženský předváděly, to bylo úplně někde jinde. Ale myslím si, že tyhle ty zápasy jsou pro nás hrozně důležitý. Za prvý v tom, že to je odměna za naši práci,
že hrajeme s takovýma týmama, za druhý, že se můžeme, vidíme prostě to porovnání, kde můžeme být a kde je ten top celosvětový, což je taky hodně důležitý. A samozřejmě pak jako nějaký ten koeficient a takhle, no. Takže jako byl to obrovský zážitek pro mě a zvlášť hrát proti takovýmhle hráčkám, to bylo jako, myslím si, že to byl zatím můj největší úspěch, jako celý no vlastně fotbalový kariéře a zážitek. V základní sestavě tam bylo, že jo? No, tak jako, ještě. Ano, jako za normálních okolností bych nebyla, ani bych nehrál si myslím, ale samozřejmě jako fotbal je taky někdy o náhodách a musíš být připravená. Určitě. No. Takže jako tím, že vypadla tam ta právě Ringelová a některý Břebňákovit a některý hráčky nemohly nastoupit nebo byl zraněný, ale furt tam prostě byly hráčky, nad kterýma se rozhodovali, koho tam dají a třeba to, že jako jsem byla víc soubojovější nebo jsem třeba měla lepší fyzičku nebo něco, tak to jsou prostě věci, které pak rozhodnou. Takže prostě vždycky musíš být připravená a pak prostě přijde třeba takováhle šance, že díky tomu. Takže jako samozřejmě to neslo sebou jako hodně náhod, které se staly, ale mělo to tak být. Takže jako fakt jsem netušila, jsem, že v 18 budu mít jo, debut v Lize mistryň. No. Jako fakt obrovský zážitek pro mě. No hele, a kde jste tam hráli v tom s tím PSG? To asi nebyl normálně stadion, jako hrou chlapi, že jo? No, jako tam hráli další zápas, takže to je škoda, jo. V tom, že jo, aha, jak se jmenuje, to... Park Princeu se no, tam no, jo. No, tak tam, že jo, tak tam hráli další zápas, no, tak nevá. Ale hráli jsme v jejich tréninkovém centru, to prostě, oni měli individuálně postavený tréninkový centrum pro ženský, jo. No, tak takže... 30 tisíc, ne, ten stadion. No to ne, jako to byla taková malá, jako tribunka, ale to hřiště, no, ty boho. To jako, to bylo prostě radost na tom bejt, to bylo jako fakt nádherný, tyjo. To bylo pak, fakt to bylo podle mě stříhaný nůžkama, jo. A to tráva prostě zdravá úplně, jako fakt to hřiště bylo úplně boží a to zázemí samozřejmě taky, ale jako spíš prostě ta tráva, no, tak prostě bylo to úplně na jiném levelu. Jako. No hele, a oni, to teda jestli víš, a když se udělá to tréninkový centrum, tak myslíš, že oni taky, tak ono to tréninkový centrum asi v PSG je obrovský, že jo, co si bude. Mm-hmm. A to mají asi nějak dohromady i s chlapama, že jo. Že oni prostě... Já si myslím, že jo, jako nevím, jak to tam funguje, ale... Nebo jestli mají zase jiný tréninkový centrum, víš, jako... No, já si nejsem jistá, ale myslím si, že jako v tom tréninkovém centru to jako nebyl žádný strahov, jo, to byla prostě jako tribuna, krásný hřiště, vedle pak byla, myslím, umělka, ale uvnitř ještě teda měla, myslím si, že krásnou posilovnu a jako byla tam ještě nějaký budovy, já jsem to teda moc jako... Nepamatuju si to tolik, ale myslím si, že tohle to je jejich tréninkový centrum, no. Jako samozřejmě to není jako chlapský, ale... Jako na dobrý úrovni. Ale... Ne, jako je to na krásný úrovni, no. Ale myslím si, že jako toho využívají víc. Že tohle to je nějaký jako na takový ty přátelský zápasy a takhle, ale že pak přesně když hrajou, tak třeba hrajou i na tom hlavním stadionu, že jo, a takhle, no. Jako nevím, jak to tam přesně mají, ale tohle to je, myslím si, že jedna část toho, co oni mají. Takhle. No hele, a pak jste hráli teda druhý zápas, to bylo za týden v podstatě, že jo? Nebo no, prostě... No, vlastně hráli, týden. Nehráli, no. No a teda, jak to bylo, protože to byla kontumace, že jo? Aha. No, tam šlo o to, že vlastně v týmu PSG bylo hodně nakažených holek covidem. Teď nevím, kolik přesně, ale myslím si, že minimálně 4-5. A... takže prostě nemohli odcestovat, no a řešilo se to do poslední chvíle. Myslím si, že se i ta kontumace jednou zrušila a pak znova se jako potvrdila, takže to bylo takový, že jsme do poslední chvíle nevěděli, co bude. Takže nakonec se to vlastně vyřešilo tou kontumací, ale myslím si, že kdybychom první zápas neprohráli 5-0, no právě jsem to chtěl říct. Tak jako třeba kdyby to bylo fakt 3-0, tak oni určitě přijedou i bez těch zranění. To je jako samozřejmě v tom, co mají, no. Jako, stejně by to byl obrovský kolotoč, jo. No, ale kdyby oni vyhráli ale, no. U nich 3-0, tak by museli přijet, protože to by bylo nerozhodně. No, právě, tak no. Vůbec takže nevím. Jako... A kdyby to byla ta kontumace, což jako byla, že jo, tak jako nevím, jak bys to vůbec řešilo, člověče.
A jak to myslíš? Jakože, no jakože kdyby oni to bylo prostě, ne, 3-3. doma, no oni doma by vyhráli 3-0 a pak by zase, vy byste to kontumovali, takže by to bylo 3-0, bylo by to 3-3, že jo? Tak bys to ještě nějak dohrávalo. Ono No, se tam asi hledali ještě nějaký další. náhradní termín, no. Jo, takhle, no. Ale tak když oni vyhráli 5-0, tak už jim to asi bylo i jedno, že nemusí sem jezdit, No, ne? právě, Takže no. spíš pro vás to byla Jako, škoda, že jste si zase nezahráli, jo, že jo? to jako určitě, no. Jako byl by to zase kolotoč velký, ale dobrý zápas, no. Takže určitě pro tebe skvělý zážitek. A hele, Já, no, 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 povídej, jako, povídej. já, jako ty asi ty hráčky tam neznáš, ale No, tam neznám, třeba no. hrajou, tam třeba hraje i Bachmann se jmenuje. A myslím si, že tam měla i, jednou vyhrála, nebo nevím, myslím si, že jednou, nejsem si Jako to jistá, mi něco říká, tak že jo. vyhrála nejlepší hráčku světa třeba, no. Takže jako fakt hodně velký tváře tam byly, no. A ty jo, v 18 hrát proti takovým hráčkám, to je jako, to je Jako se já jako chápu, hrát že proti víš co, Ronaldovi, jako no víš co, opravdu. právě pro ty hráčky No jsou pro jasně, tebe no. třeba jako Ačko v mužským PSG, že jo, když to jde. No jasně, No jako jasně, třeba takže. tam je ta Huitema, která chodí s tím Davisem, který hraje v Huitema. Bayernu. Počkej, to ale nehrálo žádný. To bys asi, no ona hrála ke konci, ale No to bys Davis se asi, znám, no, to je ale. zná, no tak oni spolu chodí třeba, no a Počkej, a jako, jak se jmenuje? nevím. Co to za národ? Za Jak se jmenuje ta národnost? holka? No, protože ty nevidím vůbec, nevíš. Huitema. A To je... ona je taky hrozně známá. A počkej, a hrála proti vám? Jordan, Jo, myslím, Jordan. už teď vidím Kanada. No. No, nebo jako ty, Střídala, ne, tak no, taká to je neskutečná, že pak jako nějaký talenty tam jsou, jako třeba Baltimore, jo, to jo. bylo Tak ta hodně chodí s tím dobré. Davisem, jo, ale to ne. Jo, No, je jí 20, to koukám, no. no, jasně, Jsou tak no. stejně starý, že jo. No, tak Jako, hele, tak no. ještě tu ligu mistrů jsme tak nějak probrali. Nebo jestli ještě k tomu chceš něco dodat? No, protože bohužel pak jste skončili, že jo, v té lize No, tak mistrů, jako, takže. jasně, no, tak Tak hele, PSG, příští no. sezónu zase, že jo, tak co, že jo, tak to si to s nima klidně rozdáte z doma, tentokrát je porazíte. No, jako mohlo by to být trochu už jako, nemuseli bychom to tak dostat, kdybychom s nima hráli. No A a nevím, ještě no. možná můžeme to, on je už nějaký stanovený pavouk, nebo se to taky losuje jako normální liga mistrů chlapů? Nebo nějaký stanovený pavouk, kdy prostě... Já si myslím, že je kvalifikace do té tabulky nějaká. Jakože se hraje se kvalifikace, vlastně, já myslím, že to mají taky chlapi, ne? Že hrajou kvalifikaci o tu tabulku, že jo? Přesně jak se Slávie dostala do té skupiny, že jo? Tak, taky samozřejmě tam byla ta kvalifikace, no. Takže to máme, myslím si, že tenhle ten rok už, to je teda změna v lize mistryň v tom schématu Jo, to si říkal, že teď a nový zase, bude no, to, jo. ano, takže ta liga, myslím, podle mě už je jako stejná jako ta mužská, jako nejsem si tím jistá, ale myslím si, že to je úplně stejný už teď, no, od tohohle roku teda. Jo. Takže to je super, protože nám se tím zvýší jako počet těžkých zápasů mezinárodních a když se dostane do té skupiny, tak to bude taky úspěch a celkově ta skupina, no, jako to je paráda. Jako do teďka vlastně jsme měli, dejme tomu, dva zápasy ligy mistryň za tu sezónu, že jo, dva, čtyři, no, víc někdy, jako někdy míň, takže ono to jako, ono nám to hodně pomůže, no, a bude to super. Jako bude to náročný, budeme to mít hodně často, že jo, pokud tam teda dostaneme. Ale takhle, no, takže. Nebo já jako nejsem si jistá, možná jsme tam už jako v té skupině, Já si ale myslím, že já možná jo, člověče, ale jako nevím, no, jste jako je to první zase, možný. víš co, tak. No, ale jako fakt nevím, jak to funguje, no, jako je to blbý, ale No tak nevím, každopádně no, se to asi brzo dozví, když tak, že jo, Jo, tak jako ono už to je venku díl, no, jsem se spíš nezjistila já, takže. protože vlastně ta nová sezóna, nebo můžeš nám říct, kdy začíná nová sezóna a když tak, i s kým hrajete první zápas. No, tak to podle mě ještě není rozlosovaný, s kým hrajeme, ale začínáme 14. 15. Takže Jo. půlka srpna, no. Takže vlastně o 2 týdny později než chlapy, by se dalo říct. Nebo No, spíš o tak tři teda, nějak, viď? no. O No, tři, tak no. no, o tři, no. O tři, no, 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 jo. No hele, a ještě tu repre teda, kdybychom mohli nějak to. Takže ty jsi vlastně, nebo takhle, ještě to řekneme, protože ty jsi mi to říkal před rozhovorem, tak abych to upřesnil, tak je Ačko a pak je pod ním je U19, není žádný U21 nebo tady to. Ne, to U19 je bohužel jakoby pak, není. jo, je druhá prostě A pod zrovna jako Ačkem. si, no, a zrovna si myslím, že jako
ta U21 by nám hrozně pomohla všem, protože no to přesně jakoby v tý, vlastně jsme v 19. a to se láme s tím A týmem, kdy už musíme přistupovat jakoby do ženského fotbalu. No a prostě hodně těch holek, že jo, pak nehraje v tom Ačku, jako prostě prosadit se je fakt těžký a vlastně pak ani nemají, že jo, tu reprezentaci, která by hrozně pomohla tomu, že by aspoň ty holky třeba něco měly, protože furt jsou úplně skvělý, ale prostě ta konkurence v tom Ačku je prostě obrovská, že jo, takže to je škoda, že to není, ale bohužel není a máme teda jenom U15, U17, U19 a Ačko, no. No a ty, vy jste teda hráli v tom U19 nějakou tu kvalifikaci od to mistrovství Evropy, že jo? Mhm. Ale bohužel to nevyšlo teda. No, jako ani jednou. Tam vlastně, že jo. Tam je to asi to, těžký že... hodně, že jo. No a tam jsou ty dvě fáze. První kvalifikace tam postupují dva týmy. To jsme vždycky postoupili z té první kvalifikace, no ale pak ta druhá, tam už postupuje jeden tým a tam už jsou prostě silnější týmy a to už se nám nepovedlo nikdy. Jako minulý rok jsme měli, vlastně tenhle rok podle mě, jsme měli hrát, jako my 0-2 a 0-3 jsme měli hrát Euro a mělo být u nás tady v Česku. Ale kvůli prostě koroně to nevyšlo, bohužel, což je fakt obrovská škoda, jo. Ale myslím si, že se posunulo na tenhle rok, takže to vlastně zůstává těm mladším holkám, takže aspoň oni si můžou tuhle tu jako událost užít. Ale na Euro jsme se teda jako nikdy nedostali takhle, teda akorát jednou v historii, myslím, se tam dostali holky v U17, jsme se tam probojovali a pak teda ještě jednou jsme teda to pořádali, takže jsme tam byli dvakrát zatím jenom. No ale hele, jako, tak ne. A vlastně ona byla v dubnu. Mm-hmm. Bylo paráž o postup, že ale to bylo teda Ačko. Ačko mm-hmm. repre bojovalo se Švýcarskem a taky bohužel to nevyšlo, že jo. Protože pak prohrál na penalty. No, to byla fakt škoda, to jo, protože jako hodně se to tu zvedá, jak jsem říkala, ženský fotbal a to za tomu ty holky dávají, to jo, to je prostě fakt dost a jako zasloužilo si to fakt hodně postoupit, ale bohužel jako bohužel teda bylo to podle mě 1-1 ten zápas. No pak bylo prodloužení, druhý prodloužení, nic a pak až penalty, no. Takže jako, který jsme prostě bohužel pokazili, no. Je to prostě krutý, ale ten... Tak te, penalty jako to je to sport, prostě, no. Víš, co, jako, to je no, strašná ale sportka, jo. Takže jako to je... Jako jo. Samozřejmě se, jako, tak jsou to penalty furt, no, ale jako to prostě, to nejde takhle říct, prostě to jo, jako je to fakt těžký a jako mrzí mi to za ty holky, protože bys to fakt zasloužili a je to škoda, no, ale jako byli jsme tomu prostě hrozně blízko a aspoň to, no, jakože už to, že jsme tomu byli takhle blízko je super, jo, ale už jsme tomu byli blízko několikrát, takže tohle to bylo jako úplně nejblíž jsme tomu byli a zbývali, tyjo, tak prostě dát tyjo, o dvě penalty nebo o jednu víc a jsme tam, jako, je to fakt hrozný kousek a o to víc to ty holky mrzí, že jo, takže jako, nevím, prostě myslím si, že ta chvíle našeho fotbalu ještě přijde, takže jo. A že se jim to vrátí všechno ještě jednou. Poslední otázka teda, taká odlehčená. Jestli hraješ FIFU? Ne. Já to vůbec nejsem, nebo vůbec nehraju jako žádný hry, tak samozřejmě jsem je někdy hrála, jsem v ní úplně špatná, že jo. Nebo ale... jako hrála si jako někdy. Jo, jako někdy jo, ale jo. Vůbec jako nehraju hry. Jo. No, protože tam je i ten ženský fotbal, víš, právě. Jo. To je... Já teda zase nevím teď, od jakého ročníku jsme to tady. Já myslím, že je tak 2 roky nazpět, jako no, začalo. Tak. Jako chvilka jenom. Tak právě tam si můžeš zahrát za PSG, víš co. No, ale super. Jakože ti to nejde ani, jo, myslíš, nebo... No, tak jako zlepšuju se, jo, každou hrou. No, ono to jako třeba, když to hraješ poprvé, tak není to jako lehký, třeba i na tom ovladači. No. Já furt tak mám právě problém s těma varačem, no, že nevím, no, čím jasně, se nahrává. No, jasně, tak jako není to jednoduché. No, lepším se, no, víš co. To jako... Jako jasně, teď to sledují ty, co FIFU hrajou každý den, víš co, prostě a to, no, ale to, jako... To je, no. A ještě teda ten oblíbený tým, ale to... To PSG můžeme tak brát, nebo? Asi jo. Mně se líbí celkově jako
třeba ty drezy a takhle, jako jak mají s tím Jordanem a No celkově jasně, jako no. Ta ten tým značka se mi se ti fakt líbila. líbí, ty hráčky, ty hráči, jako, takže dejme tomu to PSG, ale já jako nemám oblíbený jako tým, to prostě nějak ne to, no. No tak jo, Takže hele. takhle, no. Tak já ti každopádně děkuju, že jsi přijala pozvání na můj rozhovor. Já děkuji za pozvání. Děkujeme všem, kdo tento rozhovor dokoukali až do konce. A do komentáře mi můžete napsat, jakého hosta se mám pozvat příště. Tak se mějte hezky. Ahoj. Ahoj. Perfect.